Hezký den. Dnes ve studiu vítám Lucii Sitařovou a Martina Plase. Hezký den. Dobrý den. Lucka s Martinem působí jako učitelé a průvodci v oblasti sexuality, prožívání a práce s tělem. A také jste certifikovaní sexology bodyworkři. Prozraďte nám, jak jste se k vaší zajímavé profesi dostali. Tak můžu začít? Moje cesta byla docela dlouhá. Začala asi tím, že jsem se zajímala o různé duchovní aktivity někde mezi 20 a 30 lety a toužila jsem potom být osvícena. A jeden kamarád za mnou přišel a řekl mi tehdy o tantře. Tehdy v Čechách ještě moc nebyla tantra lidem přístupná a začínaly takové první vlaštovky. A on četl nějakou knížku a pak byl na nějakém minikurzu. A řekl mi, že tantra je rychlá cesta. A mě to tehdy zaujalo, já jsem chtěla být rychle osvícená, tak jsem si řekla, že bych to mohla zkusit. A začala jsem se zajímat o to, co to je. A nějakou dobu jsem si četla ty knížky a potom jsem začala jezdit na kurzy. A ta cesta přes tu tantru mě dovedla k tantrickým masážím. A přes tantrické masáže jsem se potom dostala k sexological bodyworku. Různě se tak postupně vyvíjelo. Já asi nejsem člověk, který stojí dlouho na místě, takže vždycky zkoumám, jakoby, kam se dá jít dál. Jak to měl Martin? No, asi by to byl taky dlouhý příběh, protože u mě to začalo v dětství právě už zajímáním se o energie a o různý tyhle principy. Ale když to zkrátím, tak vlastně já jsem opustil takový jako technický obor, kde jsem pracoval asi 3 roky a dal jsem se jakoby profesně do masáží, protože to bylo to, co mě už právě od dětství lákalo. A z masáží jsem začal jakoby rozvíjet znalosti práce s tělem a jeden čas mě to zavedlo hodně k čínské medicíně a k filozofii čínské medicíny a potom, nebo spíš současně k tantře. A vlastně ta tantra mi byla hodně vlastní. Bylo to o umění doteku, vědomým přijímání, o všech těch principech, které jakoby propojí tělo a mysl. A ty postupy tam byly potom hrozně rychlé. Když jsem potkal Luci, vlastně, protože jsme se seznámili na tantrickém kurzu masážním, tak to vzal takový jako rychlej spát a vlastně potom jsme dělali výcvik sexological bodywork spolu. Začali jsme prakticky jako okamžitě spolu asistovat našim učitelům, dělat vlastní kurzy, masírovat a vlastně ty poslední 4 roky, tak jsme měli hodně jako intenzivní cestu. Sexological bodywork je vlastně volně přeloženo do češtiny sexologická práce s tělem. Někteří tento pojem slyší poprvé. Můžete nám prozradit, o co se jedná? Takže volně přeloženo z angličtiny do češtiny je to sexuologická práce s tělem. V Americe, odkud tento obor pochází, se tomu říká takzvaná hands-on profese. To znamená, že se dotýkáte lidí nebo klientů, s kterými pracujete. Hlavním prostředkem, kterým pracujeme, je dotek. A část tvoří taky, dalo by se říct, coaching. Část vlastně děláme vlastníma rukama a část děláme tak, že ty klienty vedeme a dáváme jim třeba domácí úkoly a nebo se snažíme otázkama je navést k tomu, aby si sami přišli na to, co je pro ně dobré. Takže to jsou takové 2 části toho, jak pracujeme. To slovo sexological znamená, že náš dotek zahrnuje i intimní části těla. My pracujeme se sexualitou nebo se sexuální energií. Je to třeba, protože se to týká témat z oblasti sexuality a intimity a s tím hlavně za námi klienti samozřejmě chodí. To hands-on znamená, že se jakoby pracuje s tím tělem přímo. Ty sezení, které děláme, tak, nebo bodyworkři obecně dělají, protože nechci mluvit jenom za nás, ale za všechny bodyworkry, tak vlastně pracují s tím prožitkem. To je asi to nejdůležitější na tom, že to není jenom nějaká mluvená zkušenost. My
Když jsou lidi hodně ostýchaví, tak s nimi sice můžeme pracovat tak, že jsou úplně oblečení, že je provádíme, a když si to nepřejou, tak se jich vlastně nemusíme ani dotknout. Dokážeme je koučovat tak, aby dělali nějaké věci doma, úkoly, nebo na tom sezení pracují oni sami se sebou. Ale můžeme pracovat i tak, že skrz tu zprostředkovanou zkušenost toho doteku a takovou jakoby výuku toho, jak se mají uvolnit do toho prožívání nebo uvolnit nějaké stažení v těle, je navíc prostě do toho, aby to fungovalo a aby oni si k tomu jakoby došli. Není to masáž, kde ten člověk si jako lehne a leží a ten masér jako udělá všechno a ten člověk jako odejde a je tak jako, má to celý zprostředkovaný. Říkáme, jeden hlavní pojem z toho je aktivní přijímání, kde ten člověk se snaží jakoby jít naproti tomu, co dostává. A vlastně, když se tady bavíme o dotecích, tak Sexological Bodywork zahrnuje spoustu technik, se kterýma se pracuje. Asi nejznámější v Čechách je vaginální mapování, protože vaginální mapování je jedna z nejlepších technik pro ženy, pro spojení se se svojí intimitou, probuzení příjemných pocitů, překonání třeba některých nepříjemných pocitů, které mohly vzniknout z nějakého traumatu. A to nemyslím nějaká vážná traumata, to mohly být úplně lehká, ale i ty těžší. A třeba z porodu, jizvy po porodu a tak, s těma se tam dá pracovat. Ale pracujeme třeba i formou smyslný masáže, kde ten člověk se přímo při dotecích učí pracovat se svým vzrušením, což je výborná jakoby práce pro muže, který třeba mají problémy s předčasnou ejakulací kvůli napětí v těle a učí se uvolňovat tělo. Zmínil jste vaginální mapování. Jaký je zájem o to v České republice? Zrůstající, zrůstající a... Převládá ještě ostych u žen? Určitě, tak jako je nás tady asi 10 milionů, předpokládám tak 5 milionů žen a tolik jich ještě na sezení nebylo, ale my bychom to jakoby doporučili úplně každé ženě, i ty, co nemá vůbec žádný problém, nějakým způsobem se tím projít, i kdyby jí měla jít s partnerem na kurz a on jí měl potom masírovat. Je to prostě úžasná technika na to, aby se ta žena vnímala, cítila. Ale je pravda, že ženy tomu víc a víc důvěřují a myslím si, že je to díky práci těch bodyworkerů, kteří se snaží mediálně kontaktovat lidi o tom, co to lidem přináší, co to je a co to není. A v rámci doteku nebo té masáže není teda potřeba se dotýkat těch intimních míst, pokud ten dotyčný klient to nevyžaduje nebo to vysloveně nechce? Tam je důležité, že si to určuje ta klientka sama, jak daleko se při tom sezení zajde. A sama si vlastně určí hranice, takže na tom jednom sezení může třeba klientka zůstat oblečená nebo můžeme se dotýkat nohou, rukou. Podle toho, i jak jakoby cítíte, že ta klientka to v sobě má postavené, tu sexualitu. Třeba když přijde někdo, kdo prožil nějaké trauma týkající se sexuality v minulosti, tak samozřejmě, že hned jakoby se nedotýkáme genitálií nebo pohlaví, protože tím bychom ji, tu klientku retraumatizovali. Je tam asi určitě důležitý i na úvod rozhovor s klientkou, tak, proč přichází, nebo jaké třeba traumata prodělala, jaké problémy má v sexuální životě. My vedeme toho člověka k tomu, aby si na začátku uměl říct, co chce a co nechce. A občas může přijít někdo, kdo to vlastně ani neumí vyslovit, jakože třeba ne nebo ano. A může to být právě důsledek nějaké té špatné zkušenosti. Takže jako první sezení může vypadat tak, že my řekneme, můžu položit ruku na vaši nohu a čekáme, jestli ta paní řekne ano, ne. A vlastně jenom učíme jí říkat ty své potřeby. A vlastně stejně tak to je při všech těch sezeních, kdy třeba při mapování, to není zase masáž, kde ten člověk by si lehl, ta žena, a my bychom jí masírovali, potom přešli zvolna k intimitě a potom na mapování, ale je to tak, že my masírujeme a říkáme, můžeme se tady dotknout? A ona řekne ano, nebo ne, nebo kde se vás... Jo? Nebo se dotkneme se a ptáme se. A nejdřív ze začátku se ptáme, chcete, abych sem přitlačil, zjemnil, udělal kolečko. A ta paní si vlastně říká jakoby úplně všechno. A ideální je, když to druhý, třetí sezení už se naučí si to ví sama a řekne, zkuste přitlačit na
na tom a tom bodě. Jo? A máme takový jako ciferník, že nahoře je 12. bod, dole 6. Jo? A vlastně ta žena, zkuste zatlačit třeba na 6. A teď hledá vlastně pocity, které tam jsou. A třeba často na 4., teda na 5. a na 7. jsou jizvy po nástřizích, takže tam můžou být věci. Na 12. je močová trubice, tam často může být pocit pálení, protože dřív třeba měli záněty, může být hlouběji na tom, na těch okruzích, tam může být nepříjemný pocit, protože ženy tam mají čípek, může to být spojený zase s různýma prohlídkama, s mnoha věcma. A já si myslím, že jakoby každý řekne jako trauma, tak si představí trauma nějaký jako hrozný zneužití v parku třeba. Ale ono trauma může být opravdu jenom to, že třeba se chcete milovat se svým partnerem, nebo si myslíte, že byste se měla milovat se svým partnerem, aby vydržel vztah, a děláte to přes svoje tělo. Jo? A tohle to si myslím, že zažila minimálně jednou každá žena jako ve svém životě. A i to jí může jakoby, stáhnout. A když to dělám třeba 3-4 roky jenom tímhle způsobem, tak to tělo je neuvěřitelně stažený. Přestože v srdci ho miluje a v mysli si říká, že je to dobře, tak to tělo se nepřemluví. Ale dá se s tím pracovat. A to třeba učíme na technikách vědomého milování. A jak ty ženy vnímají terapeuta, jak vás, Lucko, jako ženu, tak Martina jako muže? Co je pro ně přijatelnější? To bych řekla, že závisí na každé ženě, na každé ženě individuálně. Někdo chce přijít první k ženě, protože se obává a neví, co ho tam čeká. Má tam takový asi pocit bezpečí. A některé ženy zase si chtějí třeba vyřešit vztah s mužem, tak jdu k Martinovi. Asi to záleží, je to individuální. Je pravda, že když ta žena se chce dostat jakoby k sobě a jde k ženě, tak tam není žádná ta jakoby ohrožující energie. Neříkám, že moje je ohrožující, ale může to tak třeba působit od toho muže. Ale zase na druhou stranu, když jde k muži, tak vlastně ta žena má přidanou hodnotu, že svoje potřeby říká chlapovi. Takže potom, když jde domů, ono je to jednodušší říkat své potřeby žena ženě, než žena muži. A když přijde domů k tomu svýmu muži, tak vlastně na 9 hodin říkala potřeby v průběhu x sezení, třeba říkala potřeby cizímu muži, tak proč by je nedokázala říct sobě. A to je velký přínos třeba tohohle z toho. No. Vlastně v oblasti sexuality se vracíme k tomu, co je dávno v nás zakořeněné, ale vlastně potlačené. Proč jsme se odpojili od svého těla? Já bych řekla, že to dáno historicky. Ten kult těla se dřív moc nevyzdvihoval. Nebo možná někdy jako v nějakém starověku, v nějakých dávných kmenech určitě ano. Ale v průběhu staletí tak bylo to tělo docela potlačováno. A řekla bych, že u žen to víme všichni, že ta ženská sexualita byla hodně potlačovaná a potíraná. A u mužů bych zase řekla, že to bylo dáno tím, že museli bojovat a potřebovali mít takový jakoby odolnost. To si, ale tam bylo potlačená ne sexualita, ale to srdce. To vlastně. Takže kdyby se muž na první linii rozplakal, tak taky schytá mezi oči a je po něm. Jo. Takže muži se zavřeli tady a byli ty bojovníci a potom to projevovali, dejme tomu třeba sexuálně ještě tu sílu, a ženy se zase zavřeli jako tu svoji sexualitu, aby se uchránili, a ono na ní bylo útočeno, protože v ženský sexualitě je hrozně moc síly. Jo. Když se podíváme na film, myslím, že Nebezpečná krása, tak tam v Benátkách prostitutky zachránily vlastně jako celou situaci, protože měli kontakty, měli vzdělání, měli všechno. A vlastně ta ženská sexualita, čarodějky, všechno tohle, co s tím spojený, tak byla potlačovaná, protože probuzená žena je hrozně silná a potom potřebuje mít vedle sebe ty probuzený muže. A to je to, co si myslím, že se děje v tomhle období. Protože ještě když jsme se bavili o té historii, tak ono, jakoby ta mužská a ženská sexualita se pořád nějak vyvíjí. To je jako vývoj člověka, dětství, puberta a tak dál. Tak stejně tak se vyvíjí naše sexualita historicky. A jsou tam takový významný převraty, že třeba když byl feminismus a hippie, tak vlastně ženy si stály za tím, že můžou být jako muži, a muži tak jako zimnili, nosili barevný prádlo a dlouhý vlasy. A vlastně jako sexualita v tom nebyla vůbec žádná, protože se vzájemně vůbec nepřitahovali. Jo, potom se zase jakoby stalo to, že teď dlouho to je takový, jako že bychom měli být 50-50, prostě 50 na 50.
ale vzniklo spoustu vztahů, které jsou jako přátelský. Že to jako tam taky ty sexuality, spíš je to takový neutrální. Ty rodiče jsou takový jako spíš přátelé, kteří spolu žijou. A je to z toho důvodu, že vlastně žena na sebe vzala i ty mužské vlastnosti. Vlastně jako, když žena muži vnitřně říká, že ho nepotřebuje, tak to moc sexuálně nepřitahuje. A teď je takový období, kdy ženy začínají vyzdvihovat svoje ženství a oni k tomu i dostali dokonce příležitost, protože dřív bylo hodně rozvodů, teď v nedávné době, a muži byli takový ty hodní chlapci, který vlastně teďkonc dávají ženám ten prostor k tomu růstu, protože jsou hodní, pozorní, protože vychovávali maminky často. Ale ty ženy hrozně rychle rostou a teď to tlačí jako na nás, že my musíme být hrozně rychle ty dobrý chlapy. Právě jak zmínil Martin, když žena jakoby nenásleduje svoje potřeby, když třeba jde do milování se svým partnerem i přesto, že se jí nechce, nebo se jí děje, prostě nemá prostor zpracovat svoje emoce, ty, které se týkají ženskosti nebo té ženské síly nebo sexuality, a potřebuje na to nějaký prostor a čas a třeba to v tu chvíli není možný, tak většina z nás dělá to, že v tu chvíli jakoby vystřelí z těla. A to děláme často všichni, dá se říct, muži i ženy, když jsme v nějaké nepohodlné situaci, třeba, nevím, když se hádáme s partnerem, nebo na nás zakřičí šéf, nebo to může vzniknout třeba tak, že zažijete šok, když zabrzdí třeba auto rychle na ulici, tak v tu chvíli člověk není v těle a jakoby opouštíme to tělo, nebo vystřelíme z těla, abych to tak řekla. A pak nejsme v tom těle přítomní a jsme přítomní hlavně jakoby venku. A tím jsme odstřiženi od toho vnímání. A nebo je to i díky tomu, že dneska jsme nuceni sbírat informace zvenku, tím, že používáme mobilní telefony, počítače, musíme komunikovat s dalšíma lidma v práci třeba. A pořád vlastně ta pozornost je směřovaná ven. Jsme nuceni dávat tu pozornost ven a nejsme přítomně ve vlastním těle. A potom právě se snižuje hodně ta pozornost, ta citlivost těla, a jsme odstřižený od těch pocitů. U žen je to hodně spojený s tou vagínou, protože vagína je receptivní a vlastně přijímá. To je ženský princip, je přijímající. A mužský princip je spíš jakoby penetrativní a dávající. A pro nás je těžký, když nabereme nějaký ty nepříjemné věmy, tak pro nás je těžký být s tím. Být s tím v tom těle, protože se necítíme dobře. A potom, když žena třeba má v té vagině uložený nějaký takový nepříjemný zápisy, tak se od té vaginy odstřihává se od ní. A může to být třeba způsobeno i jakoby těžkým porodem nebo nějakými těmi prožitky nepříjemnými. A potom vlastně hledá cestu, jak se s tou vaginou navázat kontakt. Jaké jsou největší rozdíly mezi tou ženskou a mužskou sexualitou? Tak vlastně Lucka zmínila to, že mužská sexuální energie je ta penetrativní, proto my tam máme ten penis, ten jakoby, v tantře se říká drahokam, a ženy jsou receptivní, v tantře se říká lotos. A je to vlastně takový úžasný symbol toho, že když zmíním plusy a mínusy, to je taková úžasná věc, jak to lidem sdělujem. Plusy jsou taková místa na těle, které nás jakoby otvírají. Otvírají nás prožitku a otvírají nás i v těm mínusovým částem na těle, které jsou takový zavřený v bezpečí. A teprve, když tam vznikne nějaká důvěra, nějaká energie, tak se začnou také otvírat. A krásně na tom je vidět, jak muži a ženy fungují v obráceně. No, protože vlastně muž má velký mínus na srdci, ten je zavřený v tom srdci, a velký plus na tom penisu. A vlastně, když je uspokojená ta jeho sexualita, když cítí přitažlivost k ženě, tak se mu začínají otvírat ty emoce a pocity. A to je výborná cesta, jak jakoby třeba žena může promilovat muže do srdce, až se třeba z toho dojme. A často se to právě stává třeba u masáží, že muž začne plakat z dojetí toho, jak je to jeho přijetí, té jeho sexuality úplný.
A stejně tak zase přístup k té ženě musí být takový, že se naplňuje to srdce a skrz to srdce se otvírá ta intimita. Možná ta sexualita u těch žen je složitější i proto, že prochází mnoho fázemi ve svém reprodukčním životě. Jak je to menstruace, první sexuální zážitek, porod, těhotenství a to. Určitě. A navíc u muže je ta sexualita taková jednodušší. Já nechci muže urazit, ale muž to má prostě jednoduchý. Když se rozhodne, že chce zažít nějaký sexuální prožitek nebo intimní, tak prostě si řekne ano a jde do toho a projde to, užije si to a má zážitek. A když si řekne, že nechce, tak ne, ale u žen je ta sexualita provázaná na mnoha úrovních. Souvisí s emocemi, s náladou, s tím, jaká je rodinná situace třeba, jak se na tom jsou děti, jestli se musí třeba žena starat o svoje rodiče, nebo jak je prostě na tom s partnerem, s menstruačním cyklem, který jste zmínila, s tím, čím prošla, takže u nás je to mnohem složitější. A je dobrý, nebo v případě, že prostě aspoň část těch věcí v rámci možností je vyladěná, tak potom ta sexualita může fungovat. Ale může se na to jít i obráceně pomalu přes tu sexualitu, abychom ty věci vyladili. Jako u žen se vlastně vše zapisuje ve vagině, tak co u mužů? Ono se to zapisuje v celém těle, ta intimní zóna je hrozně silná, protože tam žena vnímá to propojení vnějšího a vnitřního světa. Prostě když se položí ruka na vaginu, tak tam je vchod. A když ten vchod byl jakoby narušovaný, a to může být narušovaný ne pohlavním stykem, ale třeba když na vás hřve šéf v práci, to překračuje vaše hranice. Když vás doma někdo do něčeho nutí, tak už jenom při tomhle tom doteku vy můžete se začít cítit prostě nesvá, protože tam je ta hranice uvnitř a vně. O sexualitě se dnes často hovoří, nebo už to není takové tabu, jako před lety. Ale pořád je to takové jakoby povrchové, takové pudové. Hodně málo lidí jde opravdu do té opravdovosti, do té intimity. Přijde mi, že je to také hodně o číslech. Kolik partnerů jsem za život měla, kolik pohlavních styků, jak často, kolik orgazmů. Proč tomu tak je? Můj osobní názor je, že se ta situace trochu zlepšuje. Protože my děláme sami taky kurzy a na ty kurzy nám přijíždí hodně lidí, kteří, řekla bych, jakoby takových těch běžných lidí z běžné populace, kteří mají teda, žijou v partnerství, mají třeba dvě děti, budují nějakým způsobem rodinu, taková klasická prostě domácnost a po pár letech nebo po několika letech vztahu nebo po mnoha letech dokonce zjistí, že jim v tom vztahu něco chybí a že vlastně jsou na povrchu a že by chtěli jít do hloubky. A můj názor na to je dost optimistický. Myslím, že se lidi probouzí. Přestože na druhé straně existuje velký prostě pornoprůmysl a prostě hodně povrchní přístup k sexualitě, tak si myslím, že těch lidí přibývá. A jsem za to ráda, že máme takovou svobodu, že je možné dělat sexuální osvětu nějakým způsobem. Já si myslím, že já jsem běžně v životě víc optimista než Lucka, ale v tomhle jsem zrovna moc ne. Jako, určitě se to mění, protože máme mnohem víc zdrojů, jako třeba tenhle ten pořad. Ale pořád je velké množství lidí, kteří se k tomu nedostanou. A ještě velké množství lidí, kteří jakoby mají ten zvyk přistupovat k té sexualitě povrchně. A ten zvyk, jakoby, vy jste popsala dokonale ten mužský princip sexuality. Jo. Výkony, kvalita, množství. Jo. To je jako fotbal prostě. Když tam není gol, tak celá hra byla na nic prostě. A je to tak prostě. Jo, ještě další věc je, že muži i ženy pracují stejně 8 hodin denně, což podle mě taky není úplně v pořádku, protože ta žena potom je jasný, že potřebuje stejnou péči jako muž a nedokáže mu ji třeba dát. Nemůže tam vzniknout ta podporující energie, aby ten muž potom, když se u ní odpočine, jí dal zase tu svoji podporující energii. Takže vlastně se to potom zúží na praktický sex, který trvá jenom nějaký rychlej čas s nějakým výkonem, účelem. S to už se s ženským přijímáním moc nestotožňuje. A když už ty lidi jako zjistí, že ani to je neuspokuje, tak často přestanou úplně. A potom je to praktický sex třeba
když ti dítě, a to teď trošku přeháním, ale fakt v mnoha případech to tak je, že ty lidi vlastně třeba půl roku spolu nespí a jsou manželé. A to je tohle, to je fakt hodně smutné. A nebo také druhý případ, že se třeba často vyhledávají milenky nebo mají milence, jo, to je protože ten, hledají to je ta uspokojení a něco u těch druhých. Jo, to je ten druhý, ale vlastně úplně stejný princip, kde není ta stagnace, ale kde je ten výbuch. A vlastně to vznikne z vyhoření, vnitřního vyhoření, kde ten člověk najednou mu rupne jako trpělivost a začne chtít prosazovat tu svoji sexualitu, protože ona tam pořád je a je to tak silná energie, že ona ji nejde utlumit. Takže potom se stane to, že když ty lidi spolu dlouho vůbec nic nemají, tak je jasný, že ten člověk, když má nějakou příležitost a nějak to s ním zarezonuje, že toho dost velkou pravděpodobností využije. No, ale to je všechno ten mužský princip milování a nám tady chybí jako dost ten ženský princip, kde vlastně milování se dělá za účelem vytváření lásky, vytváření vztahu a je bez očekávání. Není tam třeba vyvrcholit, není tam dokonce třeba ani erekce, není dokonce třeba ani mít penis ve vagíně. Vlastně jako to milování v ženském principu, to je prostě plynutí spolu v nějakých dotecích. To teďkonc jakoby vzniká v té společnosti a hodně ženy, vnímám, že některé ženy jako si zatím hrozně stojí, že říkají, a to milování by mělo být přece takovýhle a nemělo by být jenom účelový mušení prostě. A ono to taky není úplně pravda, protože ten osobní rozvoj, ta naplněnost je v tom, že tyhle ty dva prvky se dají do rovnováhy. A miluju naši, nebo moji učitelku tantry Saritu, který, když jsem se ptal, co to je vlastně to tantrické milování, jestli je to teda to plynutí bez očekávání, bez vyvrcholení, tak říkala, ne, to je to ženský, jako takhle to mají rádi ženy, ale kdybyste to vy muži takhle dělali, tak jako okamžitě vyhoříte, prostě nebudete spokojený, budete naštvaný, budete frustrovaný. Ten princip toho naplněného milování je takovej, že se tak často střídá ten záměrový sex s tím plynoucím sexem, až z toho vznikne kruh. A je tam vlastně všechno. Se dva lidi milují, začnou třeba na kuchyňský lince, dostanou se do ložnice, teď žena začne cítit tolik lásky, že se rozpláče, muž ji obejme, zůstane v ní, pomalu se s ní začne milovat. Jo, potom žena se jako vypláče, zdivočí a je to prostě takový jako guláš všeho, ale vlastně není tam to, že když se žena rozpláče, tak muž si řekne, co jsem udělal špatně, ale jenom vnímá, je tam prostě a to samý, když muž si začne užívat, tak ta žena mu neřekne, děláš to hrozně rychle, jako takhle by se to dělat nemělo, jo, tak tu přirozenost v tom najít, ale i otevřenost jeden druhýmu. Žena, aby se otevřela tomu mužskému přijímání, tomu, že ta sexualita je prostě někdy divoká, živelná, hezká. Určitě je důležité o tom komunikovat. Ale i ten muž, ano, a komunikace je asi nejdůležitější. No. Můžu k tomu ještě něco říct? Já to zkusím shrnout tak jako stručně. Myslím si, že je pravda, že dneska hodně pořád spěcháme. Pro hodně lidí je největší překážkou asi toho, aby si tu sexualitu spolu užívali v tom partnerství nebo s několika partnery. Každý podle toho je potřebuje. Určitě spěch, jakoby potřebujeme se vejít do nějakého časového rozvrhu, kam se ženy ale často třeba nevejdou, než prostě se uvolní, vzruší třeba při tom milování. A hodně velkou takovou příčinou, proč ta sexualita lidem tolik nevzkvétá, je únava. Často všichni máme naplněné rozvrhy, večer klesnem do postele unavení a potom už se nám nechce nic dělat a nějak na tom milování pracovat. A tam často začíná to, že to v tom sexu a potom potažmo partnerství začne skřípat. A taky jsem chtěla zmínit ještě, že i přesto, že žijeme v dost moderní době, tak pořád za těmi sexuálními tématy se skrývá díky naší výchově a naší minulosti dost studu, strachu a viny. A všichni jakoby tu sexualitu prožíváme podobně a ty problémy, s kterými za námi klienti chodí, jsou stejné jak přes kopírák. To je prostě pár stejných problémů, které se pořád opakují. Ale tím, jak nejsme zvyklí sdílet tyhle věci,
tak to vytváří v lidech frustraci a často si myslí, jsem divná, když tohle mi nejde, když tamto se mi děje, jsem špatný, když mám takovéhle potřeby. A když o tom začneme mluvit, nebo když o tom někde si třeba přečtete článek, tak ty lidi úžasně reagují. A najednou začnou, ale reagují dost soukromně. Píšou nám třeba do mailu nebo nějaké soukromé zprávy, nevídou s tím na veřejnost a neřeknou, tak tady jsem, vidíš to, je pravda, že lidi si hrozně těžko představí, že by jeli na nějaký kurz, ale když tam přijedou, tak to je prostě během půl dne, se ty lidi hrozně otevřou, protože zjistějí, že všichni ostatní jsou na tom úplně stejně, ale když tam jede člověk, tak si řekne, ježiš, já tam někde budu nahej, jo, nebo tak, a ve finále druhý den už nikdo neřeší, že někde leží a učí se nějakou masáž, ale vedle kusy někdo jiný a úplně stejně se soustředí na tu svoji partnerku, to není jako takhle, že by, jo, ale ty lidi se tam hrozně rychle otevřou, protože ono se o tom nemluví a když se začne a ty lidi se cítí v bezpečném prostředí a ještě tak jako podpoří se to téma, jo, vzájemně. A ještě k té únavě, je to prostě klasický fast food, jo. Ten sex v téhle době je takový fast food, kde ty lidi prostě sedou jako rychle najíst, jo, do té postele, té energie. Teď prostě samozřejmě, co je takový fast foody, nejsou moc kvalitní, že jo. Takže ten, jako nedávám to moc energie, spíš vám jí to bere, protože to trávení toho jako konzumního sexu prostě je těžký, takže když je někdo unavený, tak proč by to dělal, když potom je ještě víc unavený, jo. Ale jakoby nekvalita nemusí být prostě tím, že je to krátký, ale tím, jaký je v tom přístup. Ono, když se bavíme o vědomí milování, to vůbec nemusí trvat prostě 3 hodiny nebo hodinu každý den a tak. To může být 5 minut klidně, jako když se ty lidi to, ale tam jde o tu kvalitu, že ty lidi se k sobě prostě přilnou, chvíli spolu třeba se párkrát spolu nadechnou a spojí se a vůbec tam nemusí být jako nějaký velký očekávání. A když ty lidi jsou unavený a prostě za 5 minut chtějí usnout, tak usnou. Ale dali tomu příležitost být spolu prostě. A když k tomu takhle přistupují klienti, když my jim to dáme za domácí úkol, třeba týden, když jsou spolu, každý den si se sebou takhle 10 minut lehnout, pokud je možný, tak se třeba i spojí. A potom nám píšou, že prostě měli pocit, že jako nemají na to chuť tohle tamto a že po 2 minutách je ta nechuť přešla, po 5 minutách se začali mazlit, po 10 minutách měli tolik energie, protože to přijde z toho těla prostě. To je jenom v té hlavě, ten odpor jakoby k tomu, že to bude vyčerpávající, že musím něco dávat nebo tak. Naopak ta je to něco, co prostě tady dáno tu společnosti i ty informace, které dostáváme. Tak jak jste sama řekla, tak často lidi tady mají pocit, nebo je to tak, že jak u toho máme vypadat, jak, co u toho máme říkat, naopak neříkat, jak se u toho tvářit, jak dlouho by to mělo trvat, jak často, prostě je pořád něco dáno. Ti lidé, kteří vybočují nebo dělají to jinak, tak si myslí, že je to špatně. Přesně tak. Důležitá věc, kterou už Martin zmínil a kterou bych chtěla zdůraznit, je, že všichni třeba jsme naučení, že při milování bychom měli dosahovat orgazmu. Že by to mělo skončit orgazmem a je tam vlastně daný nějaký cíl, za kterým se ženeme. U muže teda ten orgazmus skončí vyvrcholením a žena by měla mít nějaký orgazmus taky, aby to bylo jakoby, že oba byli uspokojení a všechno je tak, jak má být. Ale jenom když z lidí tuhle tíhu, jakoby to zaměření na ten orgazmus sejmete, tak se začnou dít úžasné věci. Protože najednou z toho hrozného stresu, toho hnaní se za něčím, muž potřebuje mít jistotu, že je pořádný bejk, že tu ženu uspokojil. Ženy potřebují dát muži zase ten znak, ano, ty jsi můj partner, uspokojuješ mě prostě, aby zachovali partnerství, proto třeba orgazmus často hrajou. A když tuhle tíhu sejmete z lidí, tak najednou si začnou to milování užívat. A už jim nemusíte dávat třeba ani tolik instrukcí, jak by to mělo vypadat nebo kam můžu jít, protože najednou je tam prostor pro to, aby šli spolu do hloubky. Spíš musí slyšet, že vše je v pořádku. Nebo právě naopak, úplně v opačný princip, když ženu vlastně naučíte se otevřít tomu, že ten muž to tak jako má,
že vlastně ona to začne vnímat jako něco hezkýho, protože jeden princip je to, že když muž odloží tu váhu, že by měl být prostě ten nej, tak se mu může ulehčit, ale stejně tak on potřebuje i to přijetí. A bohužel ta sexualita mužská těma ženama není moc přijímaná, protože ta mužská sexualita na ně historicky útočila, ale možná i hystericky, ne, ale prostě my neučíme jenom muže, jak na ty ženy, ale i ženy, jak se otevřít tomu muži, prostě ty jeho přirozenosti. To si myslím, že to je třeba naše jako to top, že vlastně třeba je kniha Vědomé milování, kterou milujem, ale nesouhlasím s nadpisem prostě, protože slow loving v původním nadpisu slow sex je překlad pomalé milování, ale já si myslím, že vědomě se dá milovat i velmi rychle chvílema. Je důležité asi, aby člověk věděl, co se v tu chvíli děje a byl tam přítomný. Byl přítomný ve svém těle a byl si vědom toho, co se děje. Ano, teď cítím svou partnerku, moc mě vzrušuje, takhle vypadá, teď je to takový, teď se mi to trošku nelíbí. A dá se to naučit? Vědomí je mužský princip energie ženský. A že to vědomí, když je ho tam hodně a je tam málo energie, tak to může být taková velká kontrola. Tak to nechcem, aby to z toho vzniklo. Ale dá se poznat třeba, že člověk dělá vědomí milování, když muž může se rozhodnout, kdy vyvrcholí. Protože když to na něj přichází a on je ve svém těle vědomý, tak si může zvolnit. Prostě. Nebo vědomí znamená nebejt závislej na zvicích a na závislostech. Což znamená, že muž se může rozhodnout, jestli vyvrcholí nebo nevyvrcholí. V tom je to vědomí, že vlastně vy nepodléháte nějakému prostě kódu, a vlastně si to jako užíváte celou dobu, vnímáte tu partnerku. U ženy to vědomí milování je o tom, že je ve spojení se sebou samou a zároveň vnímá toho muže. A vlastně od ženy se neočekává nic, vůbec nic. A vědomí znamená, že nemyslí na nákupy přitom. No, nebo na děti, že by zítra dělala to a to. A vlastně pro mě princip vědomího milování je střídání té energie s vědomím. Takže když je tam hodně vzrušení a divokosti a ty lidi tomu nemusí podlehnout, když chtějí, tak podlehnou, ale když nechtějí, tak najednou se zvolní a třeba zpomalejí zase. A potom znova a znova. A může to být prostě takový jako na vlnách a může to být úplně pětiminutový rychlý milování, ale jsou tam ty lidi spolu. Jedna naše klientka na kurzu říkala, že když se naučila vědomí milování, tak zjistila, že to, co dělala doposavať, byla onanie druhou osobou. Že vlastně si dělala dobře o svýho partnera. A to je prostě bohužel jako fakt. Ale to neznamená, že někdy to není špatně. Jako tak, když děláte vědomí milování, tak občas se můžete udělat dobře o svýho partnera nebo partner o vás, když vy se mu jako s láskou odevzdáte. Možná tomu vědomému milování předchází poznat nebo znát dobře svou sexualitu, poznat své potřeby a touhy a pak teprve vlastně pak následuje ta potřeba s tím partnerem nebo to, vlastně to splynutí s tím partnerem. Může a nemusí. Podle mě i to vědomé milování může být prostředek, jak jít víc do hloubky. Zase když my určitě, když pracujeme s klienty, tak je první učíme, aby se naučili znát sami sebe, svoje vlastní tělo, aby se nebáli sebepotěšení, aby se naučili dotýkat sami sebe, aby zjistili, co se jim líbí. Hlavně to rádi učíme ženy, protože muži s tímhle mají větší zkušenost a menší zábrany. A spousta žen v životě třeba neskusila, jaký to je potěšit sama sebe. A je to trošku takový, jako je absurdní, když se zamyslíte, že vlastně od svého milence chci úplně skvělý milování nebo skvělý sex a přitom sama nevím, co se mi líbí. Takže my rádi doporučujeme, aby člověk začal u sebe. Ale pokud třeba ty možnosti takový nejsou... To jsou vždycky? Jsou vždycky, no. Ale když na sobě ty partneři chtějí pracovat spolu třeba, tak i přes to vědomé milování se můžou dostat víc k sobě, do nějaké větší hloubky a k tomu můžou zařadit třeba to, že někdy dělají solo sex. Nebo
uspokojují se sami. A platí, že čím víc jsme uvolnění v sexu, tak tím víc jsme uvolnění v životě? 100%. Rozhodně, no. S tím solo milováním vlastně jeden z prvků sexological bodyworku je orgasmická yoga. A není to nějaký asány, pozdravy slunce a tak, ale je to vlastně vědomí sebepotěšení. A yoga se tomu říká kvůli tomu, že člověk se dostává do krajních poloh svého těla, nemyslím fyzických, ale jakoby na hranice svého těla a poznává něco nového. Jako v józe se protahujete, tak tady vlastně protahujete svoji sexualitu. A orgasmická yoga, když to úplně definuju úplně jako velmi základně, tak je dotýkat se sebe jinak, dělat si potěšení jinak, než jste zvyklí. To jinak, než jste zvyklí, je hrozně důležitý i v sexualitě, i v sebepotěšení, masturbaci. To je to, co vy vás může někam posunout. Že když jste zvyklí se na sebe nikdy nepodívat, tak si vzít to zrcátko třeba. Jo, když je muž zvyklý masturbovat u počítače v této poloze, tak moc v tom těle asi být nemůže. Tak třeba říkáme, jako, že první krok je, klidně si ten počítač zatím nech, ale postav se k tomu. A ten muž se stoupne a může se do toho hýbat tělem, víc dýchat a najednou zjistí, že to vzrušení cítí i třeba jinde, než jenom v tom penisu. Víc určitě člověk cítí i tu jako energii, tu sexuální nebo životní, nebo každý nazývá jakkoliv, sobě proudit, sobě teprve jako ji objevuje, kterou nemusí teda využít vlastně jenom v tom sexuálním životě, ale i v životě obecně. Spíš, tak jak říkal Martin, asi víc plyne. Žena je vlastně, ženská energie je vlastně život, péče o rodinu a hezky otevřenou ženu sexuálně poznáte třeba podle toho, že září nebo že je taková živá. Muže samozřejmě taky jsou živí a u muže se dá, muži, protože jsou více zacílení, tak tam se dá pracovat s tím, že se ta energie sexuální posílá do nějakého záměru, do nějakého cíle. Já bych rád řekl, že samozřejmě, když říkáme ženy a muži, tak to nemyslíme striktně, jo? Protože může být hodně žena, která je v té jandovější mužské energii a prostě jí třeba vyhovují některé věci, které se víc podobají tomu mužskému principu a muži zase ženský. Dokonce to je to lidské osvícení, o kterém mluvila, protože vlastně muž nebo žena, když naplňuje jakoby ten svůj přirozený princip a ještě rozvíjí ten opačný, tak toho vlastně dostává zase do té rovnováhy. Když je muž, jakoby, že má plně přijatou svoji sexualitu a plně přijatý svoje emoce, tak je vlastně jako v té rovnováze. Že to nejde o to, aby jsme kultivovali jenom půlku. Takže ano, i jakoby posílat sexuální energii do záměru, penetrovat ten svůj záměr můžou i ženy. Prostě. Proč by ne? Jako i muži. Ale je pravda, že ten přístup žen takový, že to rádi nechávají plynout převážně. Jo, muž ten má rád, když je tam ten výsledek. Jasný. Takže třeba posílat sexuální energii do svých záměrů je výborná věc, protože je to tvůrčí síla, tvůrčí energie. A projevuje se to v běžném životě vším možným. Třeba klientka říkala, že tím, že se rozhodla objevovat svoje tělo na tom sezení, tak říkala, já jsem začala chodit do nových obchodů, kam jsem dřív nechodila, do jiných restaurací, byla jsem taková odvážnější, navštěvuju prostě věci, které jsem běžně jako měla nějak větý koleje a najednou to nechci. A říkala, že vrchol bylo to, že rok předtím dostala skok padákem a když ho dostala, tak se rozbrečela a našla teď ten poukaz doma a že hrozně ho chtěla jako využít. Jo? Takže takový extrém, ale prostě změnilo jí to přístup v tom životě. A na samotný závěr našeho povídání mi prozraďte, jaké kurzy pořádáte, protože vy jste založili školu intimního splynutí. Máte kurzy jak pro páry, tak jednotlivce. Naše škola intimního splynutí tak má takový základní jako linii kurzů. Je jich tam 6 a vlastně jsme je udělali tak, aby to obsáhlo veškerý vývoj sexuality. Aby lidi, ať jsou kdekoliv, tak aby mohli přijít. A první kurz je o mužích a ženách. A tam vlastně vyzvihujeme polaritu, komunikaci a právě to, o čem jsme se bavili, přístup k sexualitě žen a k sexualitě mužů. Druhý kurz je zranitelnost a intimita. Když člověk objeví na prvním kurzu tu hloubku, tak se mu často vyplaví nějaké potíže, nějaké vzpomínky, témata, emoce, strachy. A na zranitelnosti a intimitě zpracujeme s tím, jak ty partneři s tím můžou pracovat. Takže tam učíme takovou základní verzi vaginálního mapování pro partnery a vědomí milování pro partnery.
To je druhý kurz. Třetí kurz je orgasmická yoga, kde ty lidi vedeme sami k sobě, aby praktikovali, poznávali sami sebe, zkoušeli, co jejich sexuální energie je schopná obsáhnout, jak jí směřovat, sexuální magii. Ženy učíme pracovat s pomůckama erotickýma a tak dále, tak dále. To je velmi zajímavý kurz. Potom další kurz máme tantrickou lásku. A tantrická láska je o té spirituální rovině sexuality. Jít do té hloubky a do toho propojení, kde učíme tantrické milování, vlastně to vědomí milování. A na dalším kurzu máme sadomasohrádky, takže probuzení vášně se jmenuje, to takový BDSM. A je to o tom, že ty lidi, když už jsou v té hloubce, v té duchovnosti, tak se otvírají i tomu koření prostě. A neznamená to jakoby násilí nebo něco takového, s čím by si to lidi mohli spojovat, ale je to o tom odevzdat se svýmu partnerovi, převzít zodpovědnost nad tím zrušením a umět si s tím hezky jako smyslně hrát. Tak to je pátý kurz a šestý kurz máme duše sexu a tam vlastně to je takový celek, kde vlastně máme všechny prvky sexuality. No. Více informací asi na vašich webových stránkách. Mm-hmm. Mm-hmm. Ještě pořádáme večery. No, pravidelné večery orgasmické jogy a ještě plánujeme udělat orgasmickou neboli erotickou meditaci, což je taková velmi zajímavá metoda. A je to, pořádáme pravidelně každé úterý v Praze, každý večer. A je to pro lidi, kteří nemají možnost vyčlenit si čas na celovíkendový kurz a chtějí praktikovat něco trochu pravidelně, tak mají možnost přijít na tyhle naše večery. Tak mě nezbývá, než vám poděkovat za zajímavý rozhovor a budu se těšit opět někdy na viděnou. Děkujeme. Děkujeme za pozvání.